Congratulations to coach, to his team. Trenéru za tento zápas. They show so far they're the most consistent team in this league. Zatím Pardubice ukazují, že jsou nejkonstantnějším týmem v této lize. And that if we want to play with them, that we need really to be focused and concentrate on every details. A když jste s nimi hrát rovný zápas, tak musíte být soustřední na každý detail v zápase. From first to the last minute, so we didn't have any chance, and I feel that this is immediately from first minute that is everything going wrong. Od první do poslední minuty jsme neměli šanci a cítil jsem od první minuty, že všechno bylo špatný u nás. First, I'm ashamed for this performance. I personally. Já osobně se stydím za tento výkon. And this is my responsibility. To je moje zodpovědnost. I don't show fingers to the players, so this is my responsibility. Neukazuju prstem na hráče, to je moje zodpovědnost. And my opinion is that we need that kind of game. A můj názor je, že takovéhle zápasy potřebujeme. When we show this, my players show this already on the practices. When I was, yelling on them, we do this. So it looks like it's something wrong with me, and I hope that now after this game, they understand what I wanted. Když na ně hřu na tréninku a tvrdě od nich vyžaduji, tak na mě koukají, jako co chci, ale teď po takovém zápase si myslím, že uvidí, proč to chci. Defensively, offensively, what was wrong from my side, everything. Na obraně i útočně, co z mýho pohledu bylo špatně, všechno. But this is life, we need to slap this game, and to work just harder. Je tak, kapten. To je život, musíme to hodit za hlavu a bojovat dál. Tak. One more time, congratulations to coach, his team, and I wish them all the best in next games and playoffs. Ještě jednou gratulace a přeju jim všechno lepší dál. V zápasu jsme stoupili hodně nekoncentrovaně, nehráli jsme týmově, nevěřili jsme si, měli jsme spoustu volných střel, doslova se dá říct, že Pardubice nás nechávali střílet a nikdo z nás si na ty střely nevěřil a vlastně půlka dopadla pro nás dobře na to, jak jsme začali. A ve třetí čtvrtce do nás Pardubice nastoupili ještě ve větším tempu, nezvládli jsme to, neubojovali jsme to, pak se nám přestalo úplně všechno dařit, každý hrál individuálně, to je všechno, co k tomu může říct. Můžeme se z toho jen poučit a poučit se zároveň zapomenout na ten zápas co nejrychlejší. Well, thanks for the congratulations to coach. Děkuji trenéru za gratulace. I think anytime you play these type of games when you're missing guys, it's a weird type of game. Pokaždý, když hrajete takovýto zápas, kde nám chybí naši klíčoví hráči, tak je to trošku zvláštní zápas. And I told the guys from before the game that you don't win or lose games because who's playing or who's not playing, but. Ale říkal jsem hráčům před zápasem, že nevyhrajete, nebo nepohrajete zápasy podle toho, kdo hraje a kdo nehraje. We win or lose because of what we do or what we don't do. Ale prohráváte nebo vyhráte zápasy podle toho, co uděláte nebo to, co neuděláte. And today I thought we had a really good team performance, not just on the offensive end because a lot of guys scored, but defensively I think we also did a pretty good job. A dneska si myslím, že jsme měli dobrý týmový výkon, nejenom v útoku, kdy samozřejmě hodně hráčů skórovalo, ale i v obraně jsme dobře hráli. USK plays this type of dribble drive offense, and it's kind of difficult to defend against that if you're not ready to play and you're not focused. So USK hraje útočný systém, dribble drive hodně a je to těžký to bránit, když na to dobro nejste hodně soustředění. Because naturally as defenders we all want to help somebody when we see that somebody is driving to the basket. Přirozeně hodněkrát hráči vždycky chtějí pomáhat, když vidí, že někdo najíždí v tom dribble. But we stuck to the game plan. I thought we did a pretty good job for the most part. I think second quarter it got away from us a little bit. We weren't as focused and concentrated on it. Ale celkově jsme se drželi toho obranného plánu, který jsme si přece vzali před zápasem. Ve druhé čtvrtině nám to trošičku ujelo, ale celkově. But way we came out in the third quarter, I was really pleased with our attention to what we had to do.
Ale ve třetí čtvrtině jsem byl opravdu spokojený tím, jakým způsobem jsme dávali pozornost těm detailům. And, you know, you play against them, you got to guard for 24 seconds because they run the clock, dribble, drive, kick it out. So you got to be, again, you got to be disciplined and you got to be focused on what you need to do. Proti USK musíte bránit celých 24 hodin, protože driblujou, podávají si to a nesmíte vynechat ani chvilku, a to se na nás daří. And, you know, Madish said that we were leaving them open. We weren't leaving them open. It was just that they were driving and they didn't want to shoot the ball. So, Michal Madiš tady před mnou mluvil o tom, že jsme je nechávali volný. My jsme je nenechávali volný, driblovali, ale nechtěli střílet. And that's what happens when I think when our team is focused and ready to play, you know, we were guarding guys pretty well, and you know, if you're not ready to play one-on-one, that's not our fault. You got to be ready to play one-on-one, get to the basket or whatever it is. So we weren't leaving guys open. It's just that, you know, I don't think they were ready to play one-on-one. Nemyslím si, že bychom úplně nechávali střílet, ale myslím si, že nepřišli připravení hrát 1 na 1. First, just thank God for the win. Děkuji Bohu za vítězství. I think for the most part, like Coach said, just we had prepared for the game real well all week. Celý týden jsme se dobře připravili na tento zápas. Like you said, the team is a dribble drive team, and if you're not ready to defend, pretty much they have you scrambling all game, and that's how they score their points. And I think a lot of players stepped up today. You know, we have Nez out and Dushan, but before the game, Coach said, you know, it's not about who's on the court. You know, it's just about the players going out. Byli nám hráči dneska, ale ostatní hráči, kteří nastoupili, tak byli schopni povýšit svůj výkon. Nez nebyl, Dushan nebyl, takže už mluvil o tom. Our players came out ready to play. A naši hráči přišli a byli připraveni hrát dneska.